je to vaše, ukažte, co umíte. Já obdivuju všechny lidi, kteří dokážou tyhle věci se svým tělem dělat. Můj mozek to nepobírá, pardon. Geniálne. Úžasné vystoupení, úžasné. Děkujeme. Z kterého města? Z Varšavy. No to tak, no. To musí nedá nic říct, no, jsi fakt dobrý. T-Rex, si umíte třeba i hvězdu? To nedá. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.